hlavně je ta bomba z ráde stílu, jedeme do levé. Do levé a po 8 to ještě od... Dobře, rozumím. Thank you.
Thank you.
Thank you.
pozor, hlášení o zpožděním vlaku. Vlak RJ číslo 1015, dopravce RegioJet do stanice Nástín s odjezdem 19 hodin 33 minut. Bude to 15 minut. Ostrava, Svinov, Ostrava, Hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín, and Návsi. Departing at 7:33 p.m. will be delayed by about 15 minutes. The announced delay time may change.
Já se ještě podívám, a když to nebude zamčený, tam stejně hovnul, kdo pohledá, tak bude hrálo. A stejně se s tím nikde nebude zamčený. Thank you.
Dobře.